Dobrý horký podvečer, vážení přátelé, ze studia Beta Mas vítá Vladimír Kapal a vedle mě sedí dnešní náš host, opět po nějakém čase je to pan spisovatel Benjamin Kuras. Pane Kurasi, vítejte u nás ve studiu. Děkuji, dobrý den. V první řadě my jsme se domluvili, že uvedete, kde vás vaši čtenáři můžou najít, tak kdybyste mohl asi říct. Ano, moji čtenáři mě trochu postráceli, protože se setkávám s lidmi, kteří si myslí, že ještě mě najdou v Lidovkách nebo v Mladé frontě, tak to už dávno ne, v Reflexu od loňska taky ne. Takže Prima televize začala před asi půl rokem internetový magazín, kde píše několik docela zajímavých autorů a já jsem jedním z nich. Mývám tam až 8-9 článků za měsíc, čili dvakrát do týdne. A najdete si to, když si dáte komentáře Prima, tak vás to navede na ten správný link. Druhý je Playboy. Do Playboye píšu dva články měsíčně, jeden o sexu a jeden o takových větších námětech. Jasně, jasně. No přece našim posluchačům si znám jako člověk i z vašich knih, skvělých, mimochodem jsem tady četl s vaším dovolením Konec bílého muže, konec civilizace a tak dále. A tak se vnímám jako člověk, který varoval před islamizací Evropy. Už před 20 lety. Přesně a tak. A před totalizací Evropské unie taky už před 20 lety. Ano. Mohl byste po těch letech zhodnotit, jestli se Evropa, to vaše, jako myslím celá Evropa, to varování vám podobných lidí, že nebyl jste sám, bylo podobných chytrých lidí víc, jestli si to vzala trošičku k srdci, anebo jestli na to kašle celá Evropská unie? No tak střední Evropa se probudila díky Orbánovi, ano, který před 2-3 roky o výročí maďarského povstání proti Rakousku, tedy revoluce maďarské, ano, 1848, měl fantastický projev churchillovského formátu, kde pozorně na to, co, jak vnímá ten směr, kterým se Evropa řídí a nabízí před z Maďarska, ale mluví za celou střední Evropu, nabízí Evropské unii nebo Evropě pomoc, protože Evropa nevnímá, co se děje a náměsíčně vstupuje do další totality. On tam poprvé, jsem to četl, myslím, úplně první, řekl takovou tu moudrost, kterou už dneska všichni víme, že střední Evropa si ještě pamatuje dvě totality. Na rozdíl od západu, který pamatuje jenom jednu před 70, 80 lety, my pamatuje ještě jednu před 30 lety. Máme ji tak nějak v buňkách, v krvi a proto poznáme, když se něco totalitního začíná dít a to ti lidé na západě nevnímají. Takže ta střední Evropa má určitě vůči Evropě nějakou povinnost. Několikrát v dějinách nám západní Evropa pomohla, zvlášť teda samozřejmě z druhé světové války. A takže něco jí dlužíme a máme jí co nabídnout. No teď je otázka, pane Kurasi, jestli ta Evropa tuto nabídku akceptuje, ale když si vemu chování pana Claude Junckera, který končí pomalu, když si vemu chování a jednání hlavní osoby Evropy, tedy paní Angely Merkelové, tak bych řekl, že oni na varování Viktora Orbána a dalších, například Marine Le Pen ve Francii, Matteo Salviniho v Itálii a další, neberou vůbec zřetel a navíc je označují za neonacisty, za xenofoby, za rasisty a dělají si z nich, opravdu je dehonestují. Myslíte si, že ještě je šance zachránit se před tou totalitární, řekl bych, islamizací? Tou hlavní šancí, myslím, že je Salvini. Možná není náhodou, že se jmenuje Salvini od slova salvare, což znamená zachránit nebo zachraňovat. To jsem nevěděl. No vidíte to, no. To je jako, já ty otázky neumím. No, ale latinský jsem učil. Latinský jsem se učil, Takže já v tom vidím i takové trochu symbolické gesto. Je to ještě mladík, je mu něco přes 40, ještě mu není 50, takže má před sebou dobrých 20 let politiky.
To, co se mu podařilo v Itálii, byl skoro zázrak, sjednotit ty dvě, řekněme, ty okrajové nebo krajní pravici s krajní levicí do jedné společné politiky, zachránit Itálii před invazí. Ano, invazí. Zajímavá věc je, jeden z jeho senátorů té jeho strany Lega ze severu, býval to starosta, kterého z severoitalského městečka, myslím Monseliče nebo tam někde, tak ten je z Nigérie, přišel jako student v 70. letech do Itálie, tam si vzal nějakou italskou buchtu a udělal si italské děti. A ten se dostal do senátu a když se ho ptali, jako jestli ta strana není rasistická, tak řekl, pojďte se na mě. A já vám řeknu jednu věc, já jsem křesťan, tam byl to křesťan, který odcházel z Nigérie ještě v dobách, kdy to křesťanství nebylo tak perzekvované jako dnes. Kdy tam ještě křesťané žili. Ještě žili a vládli. A vládli, ano. A ten říkal, podívejte se, já Nigérii znám, já jsem z Nigérie žil, z Nigérie jsem odešel a já nechci Nigérii v Itálii. Hezky řečeno, ano. Ano, je to pravda, protože on není sám. Já vím, že i mezi anglickými odpůrci islamizace jsou někteří potomci tmavé pleti, abych tak byl. Samozřejmě. A odsuzují to, co se v Anglii děje taky. Vy žijete půl roku v Česku? Já vám uvedu konkrétně příklad. Ano, já vám uvedu příklad muslimského, ne londýnského starosty, ale Sajida Davida, což je ministr vnitra, který je taky jako Sadiq Khan, potomkem pakistánského řidiče autobusu, narozený a vystudovaný v Lice Vysvěce práva a to všechno. A ten nedávno v BBC řekl, že je potřeba přiznávat si, že mezi těmi gangy násilníků jsou převážně Pakistánci. A on je teda pakistánského původu, ale narozený v Británii už. A teďka nějaká ta levicová komentátorka se do něho pustila, jako co, že si to dovoluje takhle říkat. A on říká, já jako Pakistánec si to dovolit můžu. Ano. No dokonce já jsem četl, že se v Anglii v Londýně stalo, že nějací somáští uprchlíci se vracejí do Somálska, protože se bojí o bezpečí svých dětí v Londýně. Jak je to tam nebezpečné, mají dvě holky. Takže předtím to, jak to tam vypadá teďka v tom Londýně a jak podle vás, pane Kurasi, vypadá vláda pana Kána jako starosty metropole? Mě teďka pobavilo zrovna, když se některé moje články přejdou z Playboye na Neviditelného psa. A tam je vždycky pár takových komentátorů, kteří na mě čekají, jako, jak se říká, jako slípka na sopel, aby si na mě zgustli, jak se mě dělají blba. A nějaký tam teďka mě zrovna psal, ten blbec poslouchej, teď ten blbec tam vyprávěl někde a pustil tam dokonce nějakou YouTube, že v Londýně existuje speciální policejní jednotka na hlídání internetové islamofobie a nenávistí a takovýhle blbosti on si vymýšlí. No samozřejmě si to nevymýšlím, ta jednotka tam existuje, má asi 900 lidí, což nebudou všichni policisté, protože tam budou určitě ajťáci a sekretářky a takové věci. Ale ti opravdu sledují projevy nenávisti, převážně teda islamofobie, ku podivu, a chodí lidi varovat, aby buď s tím přestali, nebo na některé už se podávají žaloby. Takže to, jestli se to zdá někomu, jako je to fantasmagorické, tak není. Tato jednotka tam opravdu existuje. A ona není jenom v Londýnu, ve Velké Británii. Jasně. My, podle vyrázení našeho pana ministra, a ministra vnitra Hamáčka, máme tuto jednotku taky. No. A dokonce, jestli se pamatujete, když byl v tom Christchurch vyvraždění ty muslimové, tak on varoval lidi, všichni jste sledovaní na těch sociálních sítích a všichni, kdo budete podporovat takovéto věci, budete stíháni. A už jsou tři případy, a to přiznal mainstream, kdy byli obžalovaní za názory a za vyjádření na Facebooku třeba nebo jinde čeští občané. Takže ono to není jenom v té Velké Británii, ale ono to je všude. Ale v Německu to je všude. Ve Francii taky už Macron. No ale Kurasi,
To přeci odporuje článku lidskými práv a svobod na svobodu vyjadřování jenom, a svobodu slova. Ano, jenomže teďka dneska už je ta svoboda slova předefinovaná na to, že se to nesmí vztahovat na nenávistné projevy. Nenávistné projevy. Člověk nemá svobodu nenávistných projevů. A nenávistné projevy si může každý definovat, jak chce. V Británii je zákon nenávistné projevy. Nenávistným projevem je cokoliv, kdo někdo, kdokoliv pokládá za nenávistný projev. Čili když policii někdo oznámí, že někdo se dopustil nějakého nenávistného projevu, tak ta policie to musí prošetřit. Většinou to nějakým způsobem zahodí, protože oni moc nejde. Ale dějou se takové věci, jako já jsem o tom psal právě do Primy nedávno, asi před 3 měsíci byl případ jednoho kázatele křesťanského, který někde v Londýně v blízkosti nějaké muslimské čtvrti kázal evangelium a někdo na něho zavolal policii a řekl, že tam káže a protiislámské a takové věci. Což on nedělal, tam prostě jenom vyprávěl Ježíšovo kázání. Tak ho odvedli, zatkli ho, a protože na něho nic nenašli, tak ho jenom odvezli za Londýn. Vyvezli ho 5 km, 10 km z Londýna a tam ho vypustili, aby se vracel do Londýna autobusem. A pak se to zajímavé na tom bylo, že to byl Černoch. Myslím, ze Zambie nebo někud, který v Británii žije legálně a je to křesťanský, takový amatérský křesťanský kazatel. A já jsem si říkal, jak to je, jako to, že ho nenapadlo obvinit policii z rasismu. A měl by to vyřízeno, bylo by poptáka. Ale to je tohle, co tady vyprávíte, tak já znám podobné případy, kdy se to taky stalo, že dokonce v Paříži nějaký člověk nabízel Bible na prodej a ti migranti, co tam jsou, tak ho napadli a on se bránil a byl nakonec o policii obžalován, protože tím, že prodával Bibli, šířil nenávist vůči migrantům, protože v Bibli se o tom hovoří, no tak to je popírání křesťanství. Ale navíc chci se vás zeptat, pane Kurasi, co říkáte tomu, že rabín v Londýně, v Paříži vyzval Židy, aby nebyli nápadní, nenosili jarmulky a pokud možno, aby odešli do Izraele. Ale to je už i v Německu. To už v Německu taky. Už v Německu tak to máme, a v Holandsku a v Belgii. Pane Kurasi, to máme přece 30. léta. No, vypadá to tak, no. No, je to tak. Jsme tam. A co teda v tom dělají ti lidé v Anglii a všude se tomu brání. Ale víte, co je na tom ještě nejzajímavější, je, že všichni obvinují Orbána z antisemitismu a přitom v Maďarsku sice samozřejmě je tam takový ten antisemitismus, jako Židi jsou na prachy a tak dále, ale je to jedna ze zemí s nejmenším počtem napadení Židů. Nejlepší je na tom Česko. Mimochodem asi 49 případů za rok. To nevím, protože abych se vám přiznal, tak já to vůbec nepoznám. No. A lidi, kteří o tom říkají, tak já říkám, já nevím, protože já dělím lidi ne podle toho, jak vypadají, ale jak se chovají, jaký jsou. Tak před půl rokem tady byla konference Evropské unie progresivního judaismu, to znamená ten reformní liberální. Ano, ty směry. Ty směry, která se pořádala v Praze, asi 300 lidí na to přijelo, a chodilo se z konferenčního sálu s jarmulkama přes Prahu, přes město do španělské synagogy na bohoslužbu nebo některé jiné, a nikdo si toho nevšiml. No, proč taky? Tady to prostě nikomu nevadí, ale to mě říkali, že tam byli někteří, kteří tam byli třeba z Německa nebo z Francie, říkali, my už si netroufáme na ulici s jarmulkou na hlavě. Ano, on to tam, ten francouzský rabín to varoval. No, jasně. Čili... Ale oni varovali ne pro Francouze, ale právě kvůli těm migrantům. No, samozřejmě, jasně. Protože pro ty muslimy jsou přece Židi největším nepřítelem a teprve za nimi jsou káfiři, tedy nevěřící ostatní. Ještě za nima jsou křesťani. No, nejhorší jsou káfiři nevěřící. Ti jsou,
ti jsou na zabití. Žijí. No ty jsou, to jsou otroci na zabití. Ty jsou na zabití. Židi a křesťani jsou na zotročení. Ano, než, ano. Teda vymáhání daně. Daně za mimochodem, ta daně, ten jeden z takových těch nejagresivnějších kazatelů v Anglii, Chowdhury se jmenuje, strávil několik let, pár let ve vězení za propagaci Islámského státu nebo za to, že tam posílal britské muslimy. Tak ten byl zavřen a ten doporučuje muslimům, aby nechodili do práce a vybírali si podporu nezaměstnanosti, protože to je daň, kterou Korán přikazuje, mají kafírové platit. Jo? Tak to tak nějak. Jak to vypadá, vy bydlíte v Londýně, jestli se nepletu, no. Jak to vypadá za starostování muslimského primátora Kána? Tak člověk si toho nevšimne. Jedna z taková maličkost hned na začátku byla zákaz reklamy, v nichž vystupují nestydatě oblečené nebo polosvlečené dívky propagující prádlo nebo plavky nebo takhle, tak to bylo zrušeno z míst na veřejné dopravě, to znamená autobusové zastávky a metro. On to samozřejmě nevykládal jako že to je, má co společného s islamem, ale říká, že to uráží ženu. Aha, jasný, takhle, jasný. Tak a proto se k němu všichni levičáci přidali, ono to opravdu uráží ženu, tak to odhlasovali. To je zajímavé, ale že každá mladá ženská se snaží dostat právě k téhle práci, by mohla dělat modelku a ukazovat se. No. A uráží to ženu. No jasně. To uráží feministky, vy jste krásně psal o feminismu. Ale já jsem se třeba, viděl jsem i dokumentární film, který natočili nějaký naštvaní Britové, mladí, kteří s kamerou procházeli kdysi exkluzivní čtvrtí Wimbledon. A tato čtvrť, která, jak říkám, kdysi byla exkluzivní, to byla dobrá adresa, tak je dneska totálně černošsko-arabská. Wimbledon nevím, ale Wembley je taková. Teda ne Wimbledon, Wimbledon, ten je na kraji stranou, to je pořád taková docela silně anglická taková. Tam byl nejsamější stadion anglický fotbalový Wembley. Wembley, no. Tak no jasně, půjdete do Wembley. A ono, Wembley bylo, to bylo takový, jednak to bylo anglický, ale ne nutně tako, jako noblesně, a byla tam hodně dělnická třída. Irové a Židé tam žili taky v Wembley dost. A ty se pak jako stáhli někam pryč, někam do toho Golders Green, nějaký 5 kilometrů, 10 kilometrů dál. A když procházíte těmi hlavními ulicemi Wembley, tak si připadáte jako v Karáčí. Tam dokonce v těch záběrech bylo vidět, že jedna z těch protestujících mladých holek tam nesla kříž a byli napadeni. To by byli napadeni. A byli vyhnáni v podstatě. No. Jak se žije na venkově v Anglii? V těch městech je to špatný, tam jsou ty gangy. To je pravda. Já mám syna, 15-letého syna v jižní Anglii, kousek na Brighton, jak se jde, blízko na pobřeží. A tím takovou tou hranicí je letiště Gatwick, když ten je tak asi 30 kilometrů jižně od Londýna. A když projíždíte těma čtvrtma a přejdete z Gatwicku na jih, tak jste úplně v jiné zemi. Tam jste ve staré Anglii, kde občas máte nějakého indického taxikáře nebo indickou restauraci. Hodně Poláků tam je jako řemeslníci. A jste ve staré Anglii a je to takový úplně, jako by to byly dvě různé země, ten z toho Londýna vyjet na venkov. Takže spousta Angličanů se z Londýna vystěhovala na venkov. Dnes můžete pracovat z domu po internetu a nemusíte chodit každý den do Londýna do práce, i když jako dneska jezdit tím vlakem je to drahé do Londýna. Ale některé firmy, taky aby nemuseli udržovat drahé kanceláře, tak udržují jenom nějakou tu centrální kancelář a rozdávají práci těm pracovníkům, kteří dělají doma po internetu a odevzdávají práci a jedou třeba do toho Londýna jednou za týden na nějaký. Takže ten Londýn se vylidňuje, Angličani se vylidňují a už má
Myslím, ta poslední byla, poslední census byl už nějak kolem 60% neevropanů má Londýn. Není tam specifikováno, jakých. Jistě, ale v podstatě je to jasně to vidět. No. Ale něco podobného, já jsem nedávno četl, že Velká Británie má v celkovém počtu obyvatel asi 12% neevropských, nově přišedších. To už má možná víc. A Francie na tom ještě hůř. No, já jsem někde četl, já nevím, do jaké míry se to dá brát vážně, ve Francii zjistili, že 35% novorozeňat jsou už neevropského. No. Je to té Francie, to je v podstatě Velká Británie, Francie, ale ona celá ta západní Evropa. Vy jste psal o konci bílého muže, ale jak se ten bílý muž, pokud je to vůbec ještě chlap, co si budeme povídat, protože dneska, když se podíváte na ty kluky, tak to jsou mamánci většinou, ale jak se ten opravdu bílej chlap může bránit tomu, aby jsme nakonec tady nemuseli chodit v těch lajntuchách? Nemůže, protože už je na to odvychován. Je na to odvychován už druhou nebo třetí generací maminek, které z něho chtějí mít. Tady u nás? No tady ještě to není tak strašné, ale ale tady taky přece už, když dneska mluvíte s učiteli o těch žácích v prvním stupni, tak ty jsou čím dál neschopnější, nesoustředěnější, nejsou zvyklí se potýkat s překážkami, bez čehož člověk samozřejmě se nic nenaučí a neroste, takže a všichni mají drahé mobilní telefony a ta elektronika jim zvučí v hlavě. Blbne hlavu. Ale víte, co jsem se dozvěděl od učitelek, které mi občas píší a poslouchají naše pořady? Zatímco, když já jsem byl mladý, malý kluk do základní školy, tak to už je skoro, to je strašně let, protože mi je přes 70, tak tam jsme se prali my, kluci, a holky byly ty jemné. Představte si, že říkají ty kantorky, že dneska se kluci neperou, protože jsou opravdu bábovky, za to se ale řežou jako koně holky. Tak to nevím. Já jsem viděl i videa, jak se holky prali, byly to holky asi tak 12-13 leté, ale oni do sebe kopali, ta už je ta jedna ležela na zemi a ona do ní kopala do hlavy a tohleto. A čím to je? To je tím systémem? Nebo čím to je, že ti kluci ztrácejí tu mužnost, to chlapství, řekl bych, chlap jsem narodil, aby byl vychován, nebo evoluce ho tvarovala, aby byl bojovníkem a lovcem a ochranitelem. Já jsem teďka hodně četl o těch následcích té nové komunikační technologie 5G, což je ten Huawei a ještě nějaký Ericsson, myslím, to dělá. Že tam opravdu je nějaké mikrovlnné intenzivní záření, které jednak oprobuje a jednak oslabuje a jednak možná dokonce i ovlivňuje těm dětem pocit té sexuality, že jsou zmatený. Dneska máte 7letý děvčátka, který se teď na jedné škole mimo Prahu, je případ 7letého děvčátka, které se prohlásilo za kluka a všichni, celá škola blbne, že mají najednou s ním mají kluka. A dokonce i ona chodí na chlapecký záchod a kluci z toho mají srandu, že to není žádný kluk. No samozřejmě. Ale jestli, si říkám, jestli ty elektronické vlny už pomalu i nezasahují takovou tu, že z nás vlastně dělají monstra. Ano, dělají. Já jsem čet, i tady v rádiu jsem čet prohlášení asi 35 významných vědců světa, různých napříč zeměkoulí, který před tou komunikační sítí 5G velmi varovali. Mimo jiné bylo to i to, co jste říkal, pane Kodasi, že to bude ovlivňovat, bude mít schopnost ovlivňovat a měnit myšlení. Ale jak se tomu můžeme bránit? Pokud já vím, tak zatkli v Kanadě, zatkli dceru majitele Huawei, teď toho byly diplomatické
diplomatické nějaké roztržky. Tam je boj mezi Spojenými státy a Huawei nebo Jižní Koreou kvůli, nebo Čínou kvůli tomu, že to chtěli dělat Apple, že to chtěli dělat Američani sami, tam se jedná o peníze, ale co můžeme dělat, když to nebudeme chtít jako lidstvo? Nemůžeme dělat nic. No, můžeme ty telefony nekupovat. No a tak... Já mám jediný starý takový ten stařičkej, takový malinký tady, kde jenom volám a mám SMSky a žádný internet mi do toho neleze, takže asi to, ty elektronické záření bude takový poměrně slabší. A já už po kapsách internet nechci nosit. Já když jdu na internet, tak tam jdu s určitým záměrem, že si něco potřebuji naštudovat. A to dělám doma u počítače. Je to určitá cesta, je to na té pravdu, protože podívejte se, no, jsou tragický, to nebudu tady vyprávět, to každý zná, když si vezmete do metra, tak tam ty lidi, ale nejenom mladí, i ty staří sedí a čumí do toho počítače, do toho telefonu. A děti celá, vidíte celou rodinu a každý dítě se tam no jistě. Povídá s někým. Ale teď si představte, my jsme byli ze Seňou totálně konsternovaný, když jsme byli v Amsterdamu v Rijksmuseu a byli jsme tam před nádherným velkým obrazem Noční hlídka a Rembrandta a tam u toho je velká taková lavice, aby se lidi mohli, my jsme si tam sedli a teď jsme ten obraz studovali, protože to je něco úžasného a do detailu propracovaný. A my když jsme se vraceli, tak jsme tam seděli asi říkám 20 minut. A když jsme se vraceli, tak tam byl nějaký školní zájezd těch dětí okolo té 9. třídy, jsme to odhadovali, těch okolo 15. Oni vám seděli jak slepice na tým opěradle a čukali si do všichni, nějaký obraz je nezajímá a všichni čukali. To je opravdu v podstatě tak obrbující. No ne, ale je to, totiž to ne, ty děti za to nemůžou. Rodiče jim to dovolí, jak je to možné? Je to těžký. Já vám řeknu, já mám v Anglii 15-letého syna, který je na takové docela výjimečné škole už od druhé nebo třetí třídy, kde absolutně neměli přístup dlouho na internet vůbec žádné a mobilní telefony nesměli do školy nosit. Nesměli do školy nosit. A i potom, když mu bylo těch, já nevím, těch 12, 13, tak měl akorát takovýhle malý mobil, aby se dovolal matce, něco, a aby se dovolal třeba kamarádu nějakých. Jo? Ale aby si někde něco hledal po internetu, a to jim škola zakazuje, to nesmějí. To je rozumný. To je rozumný. Zeptám se na další takovou věc. Vy jste varoval ve svých knihách i před tím, že se tady rozmáhají různé další organizace, které jsou tady kvůli tomu, aby oblbovali lidstvo, jako je třeba feminismus, který je taky vynálezem. A jak se proti tomu, třeba teď se prosazuje, aby byli ženský single, jo, aby se zničila rodina. Pane Kurasi, vy jste o tom psal před řadou let. Jak se cítíte, když vidíte, že to neustále pokračuje a že to dokonce, co říkáte tomu, že jedna nějaká aktivistka, Němka, myslím, že to byla, která prohlásila veřejně, viděl jsem to na YouTube, že ona nebude mít děti, protože by to dítě ničilo klima. No tak. No. Co to je za společnost? No, já když se podívám, četl jsem si všechny spisy o planetě a že planeta je vlastně nějaké stvoření, které má určitou, jak bychom řekl, mysl nebo vědomí, tak asi planeta cítí, že ji nějakým způsobem ničíme, ale na jedné straně teda nám umožní se nerozmnožovat nám jako v klidu, nenásilně, jo? Ale na druhé straně nechá Afriku vyrůst do 10násobku toho, co byla před 100 lety. Takže mě to nějak nedává smysl. To jsou ty ezoterické takové... No ale pojďte, ale pořád. My máme na západě, já nevím, 3 miliony potratů každý rok, celý západ, když spočítáme. A přitom každou chvilku máte nějaký inzerát, zachraňte dítě v Africe, jo, pomozte tam... S nějakými nemocemi. Kdysi ta Afrika měla
přirozený ekologický systém množení a regulací, množení. Regulací tak, jako aby se uživili. My jsme jim umožnili, my teda jako západní medicína, jim umožnila přežívat déle, než by, nebo se množit několikanásobně víc, než je ten kontinent schopný je uživit. Takže není divu, že si myslí, že my to tady máme tak snadné, protože tady nám spadli, přijedou sem a vidí, že všechno máme, tak asi říkají, no tak to je ono, to chceme taky. Ale já k tomu mám ještě takový trošku mystický, já nevím, jestli jsem to už někde říkal, ale jsem to napsal, že ty 50 let pod zabijíme nenarozené děti po milionech a ty dušičky, které by se měly narodit tady, se pak narodí tam, jo, a ty dušičky pak přicházejí sem, řekli, oni nám to dlužej, tady jsme se měli narodit. Ne. Jo, jestli v tom není náhodou nějaká taková mystika. No. No, příklad je jasný na Nigérii, která před, já nevím, 50 nebo 60 lety. To už asi 100 milionů lidí. Tak tam bylo 30 milionů lidí. No. A dneska to je už 100 milionů lidí. No, Egypt taky. Egypt, že jo? 18, taky na 80. No, jistě, to je to strašlivý. No. A v podstatě, co říkáte tomu, že ty etnografové a tyhle ty věci varují, že v současné době v pohybu v Africe je 150 milionů lidí. To znamená, že tady máme šanci, že 150 milionů lidí veme Evropu útokem, protože se tady, jak jste říkal, máme dobře. No ale to nás tady zabije. No. A dokonce někdo vypočítal průzkum, a to je seriózní nějaký, myslím, Pew Research, nebo co, 750 milionů lidí chce emigrovat ze zemí, kde žijí. Takže, a teda zřejmě k nám a do Ameriky, nebo do Austrálie. No, Austrálie se velice účinně brání. A už ne, už taky ne. Už to tam taky padá. A Trump se brání. Trump se brání, jenomže Trump má proti sobě takovou silnou opozici všech těch nejenom levicově smýšlivých, ale i dokonce i takových těch mírných konzervativců, kterým vadí jeho styl. No tak má takový, jako je tak trochu nemehlo, že? Ale několik lidí si všimlo, že jediný prezident po kolika letech, který během prvních tří let své období nezačal žádnou novou válku. Ano, a taky nezačne. A nezačne. On se vyhrožuje. Vyhrožuje Iránu, ale nezačne, no, protože tady příští rok jsou volby. No jasně. Jo, toto uteklo, co říkáte tomu, že to už tam jsou 3 roky, no, že to bude 4 roky pomalu. No. A on přece pacifikoval Saudskou Arábii. Ano, tak on si s ním začal obchodovat, že jo? Dobře, ale má je takové, jako by je měl trošku na řetízku, jo? Uklidnil je. Teďka větší problém je Katar. Katar financuje všechny ty nejenom ty džihadistické skupiny, ale taky univerzity. Nedávno jsem četl, že mu patří Kataru, patří polovička Londýna. To Katar koupil celou tu olympijskou vesnici, co byla cenou. Hotely tam nějaký největší. Taky hotely, no to z toho, tam z toho udělal hotely. Přesně tak, no. Takže to dělá Katar a ten podporuje právě ty džihadisty. No. A teď, jak jsem se teďka nedávno dočetl, tak v Německu, dneska to vyšlo, ty německé tajné služby, že tam je zaprvé nárůst radikálního pravicového extremismu, to znamená, že oni tam berou Antifu, která tam je velice aktivní v Německu. To je extrémní levice. Do extrémní levice. Extrémní pravice je tam je mrňavá. Tam jich je 9 000 registrovaných nějak. Jo? No, ale těch neonacistů. Hlavně, že tam je 26,5 tisíce, o kterých tajné služby vědí, jsou to džihadisti, přičemž 12,5 tisíce jsou ty nejhorší, co prošli ty bojovníci. No. Ale teďka mi řekněte, já jsem se tady byl s vojenským odborníkem a plukovník Štefec ten tvrdil, že 800 dobře vyzbrojených, ke všemu odhodlaných chlapů, perfektně vycvičených, což oni jsou, dokáže rozvrátit republiku. Protože třeba Českou republiku, protože u nás nemáme dostatečný počet ozbrojených sil, včetně policistů, kteří by se jim dokázali vůbec postavit. Nepravda. A tam jich je
Podívejte, když 6 nebo 7 džihadistů dokázalo v tom Bataclanu při koncertu zavraždit 180 a zranit dalších 200 lidí, tak to, když si to spočítáme, že 8 lidí nebo 7 lidí dokáže zvládnout 300, no tak si to znásobme, těch 800 dokáže povraždit několik desítek tisíc. Ano, ano. To je pravda. Nehledě na to, že je tady daleko větší možnost, oni už vyhrožovali džihadisti z Islámského státu, protože já nevěřím tomu, že Islámský stát je poražen, Islámský stát je jenom utlumen. No se rozteklo. Rozteklo se to přesně tak. Ale oni vyhrožují, že začnou teďka dělat gerilovou válku, to znamená, jak my zabráníme tomu, aby neinfikovali třeba vodovodní řady nějakou jedovatou látkou? Jak my zabráníme tomu, aby nějaký nekoupili si, že mají prachy, neudělali si nějaký dron a nepustili ten dron někam do Dukovan nebo Temelína? Mimochodem, teď se vrátím k tomu Huawei. Ano. To mě vyprávěl dneska někdo, kdo se vyzná v IT. Tak oni mají technologii, která kdyby tu jejich 5G přijali, jako dneska ji přijímá Británie, pro celý svůj na příkaz nebo na rozhodnutí Mayové ještě. Oni mají možnost, a to je technicky proveditelný, jakmile ten Západ přijme tu jejich technologii, tak mají možnost jedním cvaknutím knoflíku vypnout komunikace v celém světě. Hmm. Ta technologie prý je toho schopná. No jestli je to možné, no tak to by jako se hodně mělo přemýšlet, než se taková technologie povolí. No to by, co by to znamenalo, já jsem nedávno viděl, četl, v Jižní Americe byl výpadek, blackout, postihlo to 50 milionů lidí a bylo tam nesčíseně mrtvých. Jenom za 48 hodin, co to nešlo. Můžete si představit, já se neumím představit, co by se tady dělo. Dneska všechno jde na počítačové technologie, voda. Voda rocina, hlavně, no, voda. No, můžete si, já si neumím představit, Praha, bez vody, no. 2 dny bez vody. No. Víte, co by tam bylo okamžitě z těch výkanů, co by tam bylo chorob? Já jsem měl zrovna dneska půl dne bez vody. Vyprojí nám vodu. No to je strašný, no, něco. No. V tomhle tom počasí. No, v tomhle počasí ještě. No, takže tyhle ty technologie, bohužel, u nás jsem nezaregistroval, tak mě je úplně jedno, jestli by to dělalo Huawei, nebo jestli to bude dělat Ericsson, nebo jestli jedno. To bude dělat Apple. Jo. Samozřejmě, že to je jedno. Ale jakmile tam, tam ta technologie je a realisticky proveditelná, tak by budeme se to... Budeme pár lidí. No, bude pár lidí na světě, kteří budou ovládat svět. No. To je strašný. No. To je konec světa. Já bych se bál Švédů méně než Číňanů, ale... Bohužel, Ericsson. No, to má taky. No a Číňani, no... Víte, další takový názor. Co říkáte tomu, že... Teď se vrátím ještě ke Trumpovi. Trump jasně řekl, že kvůli tomu to byl false flag na ty tankery, protože Japonsko je jediný západní stát, ho počítám závazu. Jižní Korea ještě taky. Ale tohle ten, jistě, Jižní Korea, který neuznávají sankce vůči Iránu a berou od Iránu ropu. No jasně. A proč by teda logicky Irán střílel nějaké rakety na Japonce, na jejich tanker, když od nich berou ropu, kterou oni musí prodávat. A tak proto on, Trump, za 10 minut, co vyslali ty letadla, tak se zase vrátili. Ale zeptám se vás, Donald Trump prohlásil, že opravdu je prezident, který neválčil, Barack Obama ved 7 válek celkem. Ale zeptám se vás, myslíte si, že bude Donald Trump zvolen po druhé? No, v lidovém průzkumu naposledy, co jsem četl, mu hádají 53%, takže by zvolený být měl. Jenomže ten takzvaný ten hluboký stát, Deep State, co je tak prorostlý do všech těch administrativních institucí, bojuje zuby nechty, aby se tam nedostal. Demokratická strana bojuje zuby nechty, aby nebyl zvolen. A teďka jsem četl, a nevím, jestli to není pomluva, Google
a ještě několik jiných elektronických internetových firem se snaží nějakým způsobem prý dosáhnout toho, aby Trump nebyl zvolen. Jakým způsobem to budou dělat? Obrovovat lidi. No, tak tam se dají všelijaký fígle dělat. A nebo i s manipulováním voleb. Přesně tak. Manipulováním voleb možná tolik ani ne, ale manipulováním informací. Informací. Jinak Donald Trump získal si Američany, prosté Američany, tím, že řekl, že za jeho vlády žádná válka nebude. Takže je šance, že do konce jeho volebního období ta už nevypukne další americko-něčí válka. Mm-hmm. Otázka je, kdyby byl po druhé zvolen a už by víckrát nemohl být zvolen, protože Barack Obama taky válčil nejvíc ve druhém svém volebním období a vždycky to tak bývá. Tak uvidíme. Ale ještě jednu věc. Donald Trump sliboval pozvednutí pracovních příležitostí a to se mu podařilo. To se mu podařilo nějaký. Nevím mi přesně o kolik, ale... Řádově se to tam mluví o 20% nějak. Jo. Hodně se kdo tam... Dokonce se mu podařilo vrátit nějaké ty firmy, jak to říká, offshore. Jo. Takže se jim to vrátilo do toho výroby do Spojených států. Tak uvidíme, jestli se mu to podaří nebo ne. Každopádně moje otázka, kdyby byla bývala před 3 lety vyhrála Clintonová, myslíte si, že už by se pustila do té Ruské federace? Já myslím, že jo. Já myslím, že už by do toho... Ale možná by se toho nakonec bála, protože přece jenom to by byl konflikt. Ale o co by tam šlo? O suroviny. O suroviny, no tak kde? Suroviny kde? Muselo by tam... Podívejte, samozřejmě jde samozřejmě o ten Blízký východ a ropu zatím pořád. No a teď si vemte, že ruský Rusové na Sibiři... Rusové jsou v Syrii v podstatě, dneska mají... To ano, ale no. Nemluvím o tom, kde jsou vedle, ale Rusko objevilo právě teď je boj o Arktidu začíná. Mm-hmm. Tam se objevily tak bohatá naziště ropy, že by pokryla světové potřebu ropy na 100 let. Hmm. Někteří možná, dokonce říkají 150 let. Ale možná Rusové nemají peníze, tak to rozvinuli a začali těžit. Já bych tomu tak moc nevěřil, že by neměli. Nicméně už teďka Američani a Angličani už si tam stahují do Arktidy nějaké své vojska. A já bych se divil, Angličani žádné vojsko už nemají. No mají. No mají 80 tisíc vojáků. No ježišmeda, tak už tam poslali nějaké loďstvo. Vidím, že byly 3 lodi, to je anglická armáda je dneska k smíchu, to je opravdu. Ale ona v podstatě dneska tady je všude po Evropě nacpaná americká armáda, co si mám povídat. Jo, Američani tady mají v Evropě hrozně moc vojáků. Ale opravdu, to říkám, to jsem jenom četl, že teďka Rusové tam posilují ty síly, protože oni tam opravdu objevili ohromné zásoby, ale největší sranda je, že to je v ruských teritoriálních vodách. Ve vodách to je, ne? Jo, ne. V ruských teritoriálních vodách. A nebude se o to soudit Japonsko? Ne, to je Japonsko už je až moc na východ. Tam se jedná o Kurily a tam to není, ale tady o to, a to právě o tom prohlásila Madeleine Albrightová, že to je nemorální, je nemravné, aby jeden stát měl takové zásoby nerostného bohatství, že by to mělo patřit celému světu. A co to kecá, co to je za nesmysl? To řekla Madeleine Albrightová na tiskové konferenci. Ne, na to, no. Já jsem to viděl na YouTube na vlastní oči. To je nesmysl. Řekla to. Že je nemravné, aby měl jeden stát takové to. Ty další věc, která by mě zajímá, a teď se vrátíme se zpátky k nám. Pane Kurasi, vy sledujete i českou politiku, i když trochu z dálky. Myslíte si, že teď jsme zažili tady takovou frašku, kdy se 17 hodin dohadovali poslanci, jestli odvolají nebo neodvolají vládu a přitom několikrát za těch dobu sociální demokrati otočili, udělali veletoče. Myslíte si, že bez... Ohledu na to, na fakt, že Andrej Babiš vyhrá v demokratických volbách velkým rozdílem. Myslíte si, že je dobrým premiérem, anebo že je pro zemi špatným premiérem, tak jak říká Demoblok? Já mám na to rozpolcený názor. Tak já se ptám, ještě musím říct proto, že vím, že vy jste příznivec ODS. No, to už dávno ne. Ale hodně dávno ne. Já fandím mladému Klausovi a dokonce i
Já mám Jiřího Kobzu, kamaráda v SPD, takže já souhlasím s některými, ne všemi, ale některou politikou SPD. Osobně s Okamurou se moc neznám a nestýkám, ale Jiřího Kobzu znám dobře. To je skvělý kluk. Ne? No, takže určitě ne ODS. ODS je taková dneska taková... Já tomu říkám vyčpělina. No, takový vyčpělý liberalismus, je to, nevím přesně, co je. Ten mladý Klaus tam možná vrací trochu toho konzervatismu, který tam kdysi, no on tam vlastně nikdy pořádně nebyl v té ODS, ale teď jako možná vychází. Uvidíme, jak dopadne s Trikolorou. No, ale já mu fandím, v podstatě má stejné názory na všechno jako já a já jsem ještě z těch jeho projevů nebo se představit jako politiku té Trikolory, tak já jsem ještě nenašel nic, co by mě nějak vadilo, takže... Já jo. Jo, co? No, on něco jiného říká a píše a jinak potom hlasuje. No tak to já nevím, jak to hlasuje. To já vím podávě z poslanecký sněmovny, protože to máme poslance tady. Jo. Uvedu příklad. On napsal nádherný článek proti naší účasti vojska v Afghánistánu. A v pondělí to vždycky vychází. Já jsem říkal, tenhle ten článek já bych podepsal 10krát. A mezi tím SPD dávalo dohromady 41 podpisů poslanců na svolání mimořádné schůzy, už je to před časem teda, mimořádný jeho jednání sněmovny, je potřeba 41 poslanců právě kvůli jednomu jedinému bodu, a to je stažení našich jednotek ze zahraničí a rozmístění jich, aspoň co by stačilo na hranicích, protože se budou pronikat tyhle ty migranti. A představte si, že po tomto článku, kde to strašně sepsul, to naší účast, přišli i za Václavem Klausem mladším a za Jaroslavem Foldinou, protože ten se vyjadřoval taky v tomto smyslu a říkali mu, a to jim přímo od Okamury, máme 39 poslanců, chybí nám 2. Podepište to, když máte ten článek. Jak Václav Klaus, tak Jaroslav Foldina to nepodepsali. Ta schůze se nekonala. Tak to nevím. No a mě to překvapilo, abych se vám přiznal. Překvapilo. Tak tomu vytýkám například tohleto. Jo. Ale jinak ta otázka zněla, jak vidíte vy působení Andreje Babiše? Andreje Babiše, no já mám na to rozpolcený názor. Otázka vždycky je ve srovnání s kým nebo s čím. A kdo tady je, kde v politice, který by byl, navrhoval, uměl dělat něco líp. A v té volbě, nebo v tom výběru, který máme, tak já Babiše sleduju od těch jeho počátků, když se nevěděl vlastně, jakou má politiku, tak ve vztahu k Evropské unii myslím, že se chová tak, jak si národ přeje. Ve vztahu k takovým těm novostem toho levicového politické korektnosti, jako jsou ty genderové problémy, se taky nijak neprosazuje to, co bychom mohli nazvat politickou korektností. Vůči těm demonstracím se chová suverénně, slušně a štědře vlastně. Když si srovnáte, jak se k demonstrantům ve Francii chová Macron, tak je to v podstatě totéž, akorát tady zatím nikdo nerozbíjí auta. Tak to nedělají ty žluté vesty, to dělali ty nejatý profesí. To dělali ti provokatéři, samozřejmě, no jasně. Ale možná, že i mezi těmi žlutými vestami našel někdo, možná, když tam na vás pustí slzný plyn, tak... Proč tedy proti němu neustále tak... To, víte... Když... Já myslím, že to je proto, že on se opravdu znelíbil Evropské unii. Ona předtím počítala, že ho má a teďka zjišťuje, že ho nemá. A je to díky tomu, že to je populista. On spočítá, co po něm lid chce... A populus je takhle chce, takže přišel na tom, že si přitom vydělá nějaký peníze, tak ať si vydělá. By si viděl tak jako tak, jo? No, nebo třeba ne se, tolik, no, ale no, to je jedno. Jako samozřejmě, když se podíváme na ty jeho kauzy, tak dobře, to Čapí hnízdo. No, to je 13 let stará záležitost. Dobře, je to 13 let stará záležitost, ale dobře, tak byl tam podvod nějaký v tom, dejme tomu. Ale výsledkem je
teďka jsem to četl od Jany Lorencové, někde se rozesíla někdo její poznámku k tomu. Jana Lorencová, to je ta novinářka, co odhalovala tehdy. Leky, ty, to no, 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 no. A tak to říká, tady mluvíme o 50 milionech, které nebyly naše, ty byly z Evropské unie. Ano. A tomu jsme nic neprodělali. Ta akce funguje dál, má 69 zaměstnanců, kteří platí daně. Ze zisku se platí daně v Česku. Tak, má takže návštěvnost. Má návštěvnost, takže to všechno se to vrací. Do státy, něco se tam z toho vrací do státní pokladny na jedné straně. A na druhé straně už se zapomnělo, že ministr Herman dal za vepřín 450 milionů, když ten vepřín měl odhadní cenu 150. A nikdo se neptá, kam zmizelo 300 milionů. A chudák nešťastný Nemelo, Okamura, když se do toho pustí, tak nalítne na vidle a začne mluvit o tom, jestli to byl koncentrák nebo ne. Ne, on o tom nezačal, oni ho krvů dobili. No, oni ho, ale naběhl si. Místo, co by rovnou řekl, to já nevím, to mě nezajímá, mě zajímá těch 300 milionů. Přesně milion. Tak, 300 milionů. A kde jsou? Ano, tak přesně, to jsem mu říkal taky. No, neměl si se vykašlat na koncentrák, ne to, ale kde jsou, kde je 380 milionů? Jo, protože to byl podvod, co se bude povídat. Další, ale ještě z našich peněz navíc. Z našich peněz. Takže v podstatě vy máte na Babiše stejný názor, protože já taky mám... Já se na to dívám opravdu prakticky. My nemáme nikdy volbu mezi absolutním dobrem a absolutním zlem. Máme volbu mezi méně nebezpečnými padouchy a více nebezpečnými padouchy. A já si myslím, že v této době je Babiš méně nebezpečný padouch, než kdokoliv jiný, kdo by si tam byl Kalousek třeba. Než kdokoliv jiný, kdo by se tam teďka dostal. A ten nesmysl těch demonstrací je v tom, že dobře, tak padne vláda, budou volby, a lidi zase zvolí Babiše z 30%. Tak co budete dělat dál? Mě mnohem víc vadí ta sociální demokracie, která měla být dávno zrušená, protože dluží kolik těch 350 milionů pořád a odmítá je platit. No, jakože se na to, že se tím nikdo nezabývá, že vládní strana porušuje základy... Oni tam mají nějaký právní klíčky, jsou tam ještě teďka, takže ono to probíhá. No probíhá, no dobře, ale to jako to už měli dávno zaplatit. Měli přece. To dávno zaplatit, samozřejmě. Kdyby to zaplatili před 15 lety, 20, tak by to bylo... Tenkrát to čtvrtina, třetina toho, co to je. Ale to dohodnul Miloš Zeman vzhledem k tomu, že ten Lidový dům měl cenu, jakou měl. No. Tak tam byla cena za ty právní služby 18,5 milionu, ale vidíte, tam je to složitější, on totiž ten Altner na tom nic nepracoval, on ty peníze neměl dostat, protože on na tom nepracoval, tam na tom pracoval někdo úplně jiný. No dobře, tak ale potom by to někdo, koho Altner zaměstnával, ale oni už zaplatili celkem 70 milionů korun. Ono to je velice složitý. Já jsem se zajímal, je to velice složitý, a není to čistý ani z jedné strany. Nicméně, jestliže soud jednou rozhodl 380 milionů včetně, tak by se to mělo platit. A kdyby to byl soukromník a vdružil ten milionem 30 tisíc, tak už na něj mají exekuce a mu vadá. Tady nic. Navíc, co říkáte, prosím vás, na ministra zahraniční Petříčka, který tady adoruje ukrajinský fašistický režim s tím, že vynášejí, a Stěpan Bandera má dokonce i svoji ulici ve Kyjevě. No já toho Petříčka sleduju tak strašně málo, já ho pokládám za neosobnost. To ve srovnání s ním i ten Zaorálek byla velká osobnost přece, že? Ano. A teď si představte, kdyby to dělal Kobza, ministra zahraničí třeba, jo? To by bylo jiný se zahraničí, jo? No. Mezi námi řečeno. Mě by se taky líbil. Já se Zizku znám velice dobře, takže líbil by se mi. No, víte, oni už probíhala jednání po volbách, jenomže a už dokonce probíhaly průniky programů mezi SPD a ANO. Pak byl jeden telefonát od Angely Merkelové. To vím, no to se... A otočilo se to ze dne na den o 180 stupňů. Jo, takže tam zatím něco bude. Ona asi... na něho má, tak on tam má nějaký firmy, tak ona na něho má nějaký páky. Tak. Přesně tak. Ale poslední tedy okruh, nebo otázka. Vy jste se tady, pane Kurasi, zmínil o Evropské unii a o jejím v podstatě totalizujícím se směrem. Já mám osobně strach, že teď se rozjeli na plný pecky snahy o v podstatě
zrušení suverenity států členských Evropské unii a udělat z toho jeden superstát bez suverénních států. Do jaké míry se to rozjelo, to nevím, ale vím, že posloucháte Macrona a Timmermanse a tyhle ty všechny, kteří chtějí zakázat odebrat peníze těm státům, které rebelují proti tomu. Ano. Já myslím, že Salvini to trochu nějak tam rozvrtá. Protože on je právě jeden z těch nejsilnějších proti té, jak se tomu říká, té stále větší unifikaci. A když Salvini řekne, já nebudu dělat nic, co mě Evropská unie nařídí, co není ve prospěch italského lidu, tak to zní jinak, než když to řekne Orbán. Protože Salvini mu nemůžou nasadit žádný antisemitismus, žádný rasismus, nic mu nemůžou nasadit, on to prostě spočítá, máme tady 600 tisíc ilegálů, není pro ně práce, kdo nepracuje, pojede zpátky domů. Jednoduchý. A 600... nepřijímá. A zastavila. Teďka tam zrovna nedávno zatkli nějakou loď nějaké té neziskovky, která tam přivážela... Sývoč? No, která tam přivážela nějaký zase stovku asi. A ono to opravdu jde, zavřem přístavy. Nebo ty lodi, zabavíme ty lodi a nepustíme je už ven. On teďka vymyslel další věc, že chce uzákonit, že ty lodi, kteří tam neoprávněně přivezou ty do těch přístavů, takže budou stávat tak vysoký pokuty, že... Budou nejen pokuty, ale oni budou trestaní za obchodování s lidmi. Ano. Ono to k nic jiného není. Prostě to jde to, ne, že by to nešlo, jde to. Ale musí se chtít. No. Poslední, co říkáte tomu, že to, před čím jste varoval ve svých knížkách, že to, co se děje ve Francii, v Německu, ve Velké Británii, to znamená to bezuzné, ve Švédsku, především v Norsku, to bezuzné násilí těmi migranty na ženách, tak když jsme o tom tady v rádiu mluvili, tak nám ty sluníčkáři oponovali a řekněte mi jeden jediný případ, který by se stal v Česku. A už ho máte. Už ho máme. No. A myslíte si, že toho bude přibývat? To nedovedu předpovědět, ale vím, že přibývat to může, protože nejsou hranice mezi Německem a Českem a v Německu je přebytek těchto nadržených hochů z Afriky a z toho středního východu. Takže a ty české holky jsou hezčí než německé, takže... To bych taky řekl. No, tak jo. Ale já jsem teďka sledoval zajímavý program o Syrii, kde všechno dobře funguje. No, tam byly záběry z pláží, holky, syrské holky v bikinách. Mm-hmm. Byly tam záběry z dneska už klidného Damašku, ano, kde se žije normálně noční život. Jo, potom. A teďka tam byly záběry na ulice, kde máte jednu mešitu a dva křesťanské kostely. V pohodě. A v pohodě? A jde to v té Syrii? Ano. Teď? A díky tomu, že, to ubra, že se ubránil ten Asad? Ano. Protože to byl další pokus o svržení a rozvrácení sekulárního státu, i když třeba byl západu nepřátelský tehdy a bude dál, protože teď ho převzali Rusové s Iránem, Romany a s Turkama, takže to bude, ale a teď, jo, byl tam interview s nějakýma děvčatama, kteří říkali, prosím vás, pošlete všechny ty chlapy zpátky. Tady se dá žít, není vůbec žádný důvod, aby někdo tu prchal a chybí tady, a je tu co dělat, je tu práce. Přesně tak, jenom, že on si dělat nechce, tady to stane zadarmo bez práce. No a zvlášť, když jsou to třeba cvičení džihadisti, kteří se vydávají za Syrany, ještě navíc. Ano, tak jako ten Černoch, co zmásilnil tu holku, toho Lukavce, tak on uvedl tři země původu. Nigérii, Somálsko a Libii. Bez papíru, tak si vyberte. No, jasně. Takže máme 20. hodinu. Dáme si pauzu. Dáme pauzu, pane Kurasi. Kolik? 10 minut? 4 hodinky. 4 hodinky. 4 hodinky, aby jsme se začali občas. Pustíte jim nějakou muziku. Pustíme muziku, samozřejmě. Pustíme tady krásnou holku, bohužel nemocnou Ivetu Bartošovou. To byla krásná holka, zpívala. Pustíme ji tam. Jo. A vyvážení, přátelé, jak vidím, píšete už dotazy SMS-kama a ve 4:09 budete moct telefonovat na číslo 731 720 756. A teď ta muzika. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám pana Benjamina Kurase. Dobrý večer. Dobrý večer. A podíváme se, vážení přátelé, na vaše dotazy, které jste nám poslali.
SMS-kami a znova opakují, můžete i volat, telefon je zapnutý na 731 720 756. Tak a já teď mám první dotaz, jen co mi to tady naskočí. Dobrý večer, srdečně zdravím oba. Pane Korasi, u Xavera jste řekl, že do Evropské unie podpoříte paní Samkovou. Jak to teď vnímáte po volbách? Ve vaší knize Poslední naděje civilizace tuším jsem četl, že Američané zavádějí v Anglii šária finančnictví. Můžete to rozvinout? A co na to Bank of England? Děkuji a hezký večer. Marian K. Severní Morava. PS, nemáte někdy namířeno na sever Moravy? To už moc ne, ale ta informace, že Američané v Británii zavádějí to, není pravda, Arabové to tam zavádějí. A je tam, myslím, jedna už, nebo dvě možná arabské banky, které umožňují šaria bankovnictví. To spočívá v tom, že se neplatí úroky, které jsou Koránem zakázány, ale obchází se to tak, že kdo vám půjčí peníze na založení podniku, tak se stane spolupodílníkem a pak má podíl ze zisku. Takže to je to obejtý. No, tak teďka první dotaz, že jste řekl u Xavera, že podpoříte do evropských voleb paní Samkovou. Ano, volil jsem ji, já ji mám rád, v delší dobu se s ní znám, máme téměř shodné názory. Ona je taková trochu ostřejší, výřečnější než já. Já se to snažím vždycky dát do nějakého kulantního kontextu. No, bylo to neštěstí. V podstatě tam bylo asi 7 nebo kolik straníček, které měly podobný přístup k Evropské unii a ona byla jednou z nich. Ta měla k dispozici už hotovou stranu, která byla registrovaná a já nevím kolik, ani žádná z těch stran nedostala, myslím, ani 1%. Žádná strana nedostala. Žádná, ne. Tak to bylo, já jsem se tehdy řechtal, když bylo 40 stran. Ano. Představte si, kdyby každá strana z nich dostala 2,5%, tak by se tam nedostal nikdo. Nikdo, přesně tak. K tomu se ještě vrátíme. Máme tady telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer. Tady Josef Prostějov a já vás srdečně zdravím. Vladimíre, moc děkuji za krásný pořad, jako vždy objektivní vysílání, objektivní zprávy, objektivní pravda. Děkuji panu Kurucovi taky. Kurasovi. Chtěl bych vstoupit takovou spíš soukromou otázku. To jméno mi připomíná jednoho mého kolegu vojáčka na vojně v základní službě. Nebyl váš tatínek, asi by to byl teda tatínek váš, nebyl někde v Terezíně nebo tak v těch místech na základní službě, nevíte to náhodou? Ne, já pokud vím, tak mám jenom bratra, kterému je 80 už něco. Je mu 80, jmenoval se Slávek, ale on byl chemik, takže byl vystudovaný chemik, takže na vojně byl jenom jako absolvent na rok, takže to je hodně dávno, ale už. No já vím, já taky už pamatuju taky něco. Takže. Dobře, a já bych, děkuju vám moc krát. Já bych chtěl totiž takovouhle otázku, já bych chtěl vás poprosit, kdybychom se asi mohli vrátit do naší vnitropolitické situace, mě zaujaly dvě takové věci. Velmi aktuální. A sice zajímá mě, jaký máte názor na prolomení Benešových dekretů. To je hrozný svinstvo, který se stalo v Hradci Králové, kde teda nějaký pan mladý soudce se rozhodl, že teda vrátí majetky těm bývalým nacistům Walderode a je to hrozná situace. Jestli vidíte nějaký světýlko v tunelu, jestli se to může nějak způsobem ještě zvrátit nebo nemůže. A druhou otázku bych měl asi se takovou, jak se díváte na situaci kolem pana ministra kultury Staňka. My ho známe tady na Olomoucku jako dobrého, spravedlivého a vlastence člověka a jenom proto, že teda on se odvážil zrušit nebo respektive dát výpověď a podat trestní oznámení na dva lumpy, kteří teda udělali nějaký zločin,
tak jenom proto teda se rozhodl někdo, kdo ho tady odvolá, kdo ho zruší a kdo mu dá výpověď a kdo zkrátka proti němu bude táhnout. Teďka pan prezident se rozhodl i k tomu, že teda pan poručík Hamáček, já říkám poručík Hamáček, protože mi ho připomíná toho v těch černých baronech toho Hamáčka, že teda on mu podal, našemu panu prezidentovi podal ultimátum, aby do neděle již tady tuto aféru dokončil. Jak vy se na to díváte, pane Kuruci, ale Vladimíre i vy, protože vy máte tak typicky perfektní postup. Pane Jaroslavě, ta první otázka zněla jak? Já už to vím, je prolomení Benešovy dekretu. No, Hradec Králové, to nesmírný svinstvo, který se na tom soudě odehrává. Víme. Suverénně. Víme. Prolomení Benešovy dekretu, pokud vím, je protiústavní a mělo by být ústavním soudem zvráceno. Jestli Valderode byli nacisti, nebo nebyli, to nevíme, ale víme, že, to, že byli z německé národnosti a nebyli mezi těmi Němci, kteří se přidali na stranu Československa, jako jich bylo, já nevím, asi 150 tisíc takových těch, kteří nevolili SPD, teda SPD, do Henleina. No, takže to je můj názor na to, že by se to mělo ústavním soudem zvrátit. Ta druhá otázka, já jsem taky Olomoučák, takže bych tomu měl fandit, tomu Staňkovi měl fandit už jenom proto, ale já bohužel ho neznám a o něm nevím a to, co jste říkal, že je na něm sympatické, tak to je dobrý, protože... My ho tady známe, dobře. Protože tady s ním žijeme, věčně s ním žijeme. Takže. No a co on tam byl v Olomouci? On tady byl šéfem na magistrátu, primátorem. Jo. No tak to já ho neznám osobně, takže nevím. Ale když ho znáte, víte, že by dobrým ministrem, tak je to ten, co vyhodil toho ředitele galerie? On odvážil vyhodit ty dva lumpy, kteří teda zřejmě něco udělali, protože on by jinak nepodával trestní oznámení, kdyby to neměl. No tak, jestli to udělali, to se... Oni spolehají na to, že se to zamete všecko pod koberec, tak jak se zametla Parkanová, jak se zametl Vondra, zametli se všichni ti to ostatní lumpové, kteří něco někde zpronevěřili, tak spolehají na to zkrátka, že se to zamete tam teda, že on bude odvolán, na tím pádem všechno skončí a dají si tam zase svýho, Hamáček si tam dá zase svýho nohsleda, který bude všechno tohleto. Tak já vám k tomu řeknu poslední informace. Ano. Za prvé, co se týče Valderode, už když tady byl minulý týden předseda bezpečnostního výboru sněmovny pan Radek Koten, tak jsme se dohodli na tom, že už pracují právníci SPD na podání ústavní žaloby na porušení zákona v rozsudku toho mladého soudce v Hradci Králové. Přidávají se k tomu další, mám dojem, že se k tomu přidává i rodina Klausova. A to je, takže uvidíme, jak rozhodne ústavní soud. A to je jedna věc. A co se týče, tak dneska prohlásil pan prezident Miloš Zeman, navzdory panu Hamáčkovi, který mu dal ultimátum do konce června, tak prezident Zeman se vyjádřil, že celý život v politice naprosto odmítá jakákoliv ultimáta a vydírání, takže on neodvolá pana ministra Staňka do té doby, než se prošetří podaná trestní oznámení jak na pana Fajta, tak na toho šéfa muzea v Olomouci. A když byla otázka, zdali by mu nevadilo, že to bude několik měsíců, tak Miloš Zeman odpovídá, jsem mladý a já si počkám. Takže no, myslím si, že to je... Schvála pánu Bohu, přesně tak. Tak je to dobře. Děkuju, Vladimíre, a děkuju vám taky, vážený pane Kuraci. Děkuji vám. Děkuji se, naschle. Naschledanou. Tak tady ještě jsme měli ještě další otázku, kterou si myslím, že jsme neodpověděli. Co říká Bank of England na ty dvě banky Šária? Jestli se k tomu vyjadřuje, myslím, že se k tomu nevyjadřuje, že to je povoleno, protože
se tím rozšíří počet zákazníků anglických bank. Bank. Hmm. Jako podstatně rozšíří. Tak a ten, na, to, na ten sever se nechystáte z České republiky na Ostravsko. Bohužel to už jako trochu mám z ruky. Z ruky. Tak to je to. Vemu další otázku. Moc vás oba zdravím, pánové. Jak vidí pan Koras budoucnost Rakouska? Úspěšná vláda, co byla proti migraci, byla cíleně schozena. Vypadalo to nadějně, ale Soros Kurz asi dostal povel, aby to ukončil. Jak to vidíte? Zachrání se Rakousko? Zdravím, Petr z Prahy. PS Makrela se zase klepala, snad o ní bude brzy pokoj. Hmm. Tak, já prosím. Nedovedu předpovědět to Rakousko. Trochu naděje vidím v tom, že ten Strache byl nakonec zvolený do Evropského parlamentu. Takže on se vzdal mandátu. On se vzdal mandátu, nebo, ale ta strana dostala dost hlasů do Evropského parlamentu. Myslím, že ta strana zůstala ve vládě, nebo odstoupila celá strana? Celá vláda odstoupila, bude tam úřednická vláda a budou předčasné volby. No tak si musíme počkat na výsledky voleb. Určitě to nepoškodilo šance té pravicové koalice, protože si myslím, že většina Rakušanů prokoukla, že to byla habaďura, která byla namířená schválně těsně před volbami do Evropského parlamentu. Nehledě na to, že to video bylo natočené před dvěma lety. No právě. No, takže já bych myslel, že to, tu pravicovou část politického spektra spíš mu to pomůže, než poškodí. Na druhou stranu, pane Kurasi, co říkáte na to, že pan Kurz jako člen Evropské strany lidové, to znamená pro unijní, pro junkerovské, protože to byla nejhlavnější nebo nejsilnější frakce v Evropském parlamentu, takže tak ochotně se vzdá té spolupráce se svobodnými rakouskými EFP, protože on byl v podstatě k té protimigrační politice nucen tím koaličním partnerem. Tak co říkáte na to, jak to asi v tom Rakousku se bude vyvíjet, protože nejsilnější preference má právě Kurzova strana lidová. No ale má je možná částečně proto, že už před těmi volbami přijala částečně ten politický směr svobodných. Částečně, no, například v Rakousku je zakázána nosit nikáb. Jo? Hmm. Ty šátky jejich. Hijáby, jo. No, hijáby tedy. Například, mě to připomíná trochu Holandsko, kde tam to sleduju víc. Ten Wilders nevyhrál tolik, kolik by měl, protože ta konzervativní strana přijala některé jeho návrhy a vydal je za své, takže ponechala si voliče, kteří by ji volili tak jako tak, a přitom přitáhla některé voliče, kteří by jinak bývali volili Wilderse. Tak jinak ještě, jak to vidíte v té evropské, o to jsme se k tomu nedostali v první hodině, jak vidíte po těch evropských volbách šance těch vlasteneckých stran, které se tam dostaly, a jak vidíte u rohu a roli Nigel Farage v Evropském parlamentu. Ale Nigel Farage tam udělá několik dobrých rozvratných projevů, vtipných, jak je známe, pobaví nás na internetu. Jestli Boris Johnson se stane premiérem, jakože si myslím, že už jo, a splní to, co říká, že 31. října Británie bude venku s dohodou nebo bez dohody, tak Farage z jeho 29 poslanců z Evropské unie odejdou. Budou-li v Británii potom volby, tak bude záležet na Borisovi, na jeho postoji k Evropské unii, jestli bude s Farážem do koalice, nebo přinejmenším do volebního paktu, že nebudou v jednotlivých obvodech proti sobě. Konzervativní strana už nikdy nebude mít většinu. To si to jim Teresa pěkně zaručila, že už teda nebudou tou největší stranou. Teďka je to boj čtyř stran. Ještě posílili liberálové, posílili Brexit. Brexit je nejsilnější. Pak jsou laboristé, pak jsou teprve konzervativci a hned za nimi 18% je. Tam je to, myslím, 24, 23, 22, 28. Takže jsou to souboj čtyř stran.
Vládu jedné strany už asi v Británii nikdy neuvidíme, bude to muset být koalice. Jedna nebo druhá. Nakonec, myslím, ten Farage se nechá přesvědčit, aby šel do koalice, protože tou alternativou je téměř komunistická vláda, nebo teda hodně marxistická vláda Korbinova, který chce znárodňovat všecko, krást lidem, v podstatě zdaňovat každý čtvereční metr bydlení, teďka tam bydlel nějaké, že zvýší daně na prodej svého majetku. Zatím to bylo, že jste daně zdaňovali, no, když jste měl druhý majetek. Z toho, kde bydlíte, jste neplatil žádnou daň z prodeje a on chce zavést i daň z prodeje toho vlastního bydlení. Takže, spousta znárodňování a taky je tam, dnes nemůžeme zapomenout na tu vlnu toho antisemitismu, která se objevila v labouristické straně na té extrémní levici. Teďka víme, že spousta těch takových těch středolevých odstoupila, šla do té třetí strany, která snad mají do koalice s liberály, takže já počítám s tím, že Boris Johnson vyhraje, že 31. října bude Británie venku a bude se domlouvat nějaký společný postup na obchod a cestování a vzájemné pobyty. Já myslím, že se to nijak zvlášť nebude lišit od toho, že teda nebude zákaz, nebudou víza, že ta Británie bude součástí toho evropského, jak se tomu říká, ekonomické oblasti, že se bude jezdit bez víza na ten týž pas. Ale rozhodně Evropa nepřestane neskomplikuje obchod s Británií, protože do Británie prodává víc, než od ní kupuje. Takže já si myslím, že němečtí automobilový průmysl a italské špagetárny a sírárny a francouzské vinárny a to budou rádi prodávat dál. No. Takže ten obchod mezi těmi státy neprovádějí vlády, nýbrž firma s firmou, a ty si do toho asi moc nenechají kecat od Evropské unie, kdykoli toho. Navíc je tady ještě společenství EFTA. EFTA, no tak. A to je v podstatě to, že je dneska v Evropské unii a Anglie. No a Anglie byla členem EFTA, teďka totiž to bylo docela zábavné. Když Mayová dávala těch 8 různých možností, jak vystoupit z Evropské unie, hlasovat v parlamentě a žádná z nich nedostala patřičnou většinu, tak tam byli dva konzervativní poslanci, kteří si všimli toho, že Británie vůbec žádnou dohodu nepotřebuje, protože v podstatě nikdy nepřestala být členem EFTA. Nepřestala, ano. Že tedy může normálně z Evropské unie vypadnout do EFTA. Přesně tak. A vůbec se nemusí s nikým o ničem bavit. A tato dostala ze všech nejméně hlasů v parlamentě, čili tam si to nikdo pořádně nepřečetl. A i kdyby potom chtěli ještě dál ven, no tak je to takový stupínek k tomu, že jdou ven. Něco by se platilo, už by to nebylo 39 miliard, ale 50 miliard eur, bylo by to třetina třeba, něco by se do té Evropské unie přispívalo, protože ty Norové a Islanďané taky přispívají, aby mohli mít přístup na ten trh a musí přizpůsobovat standardy svých výrobků evropským, ale už tam neplatí třeba ta společná zemědělská politika, to znamená, že Británii by se vrátil rybolov, který Evropská unie v podstatě ukradla. Nebyla by Lisabon, neplatila by pro ně Lisabonská smlouva. Tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravuji vás, pane Kapale a pane Kura. Já když to poslouchám, tak to úplně mi stojí vlasy na hlavě. To je prostě konec Evropy a konec bílého národa. To už nemá vůbec ani zájem člověk vůbec žít. Teď my vlastně máme páchané tou oligarchou vraždu. Jak já to takhle slyším, mě to vůbec aj,
děsí strašně, protože my bílí lidé podle toho, podle těch oligarchů a těch zbohatlíků, co tu dovážejí ty muslimy, to nemá smysl ani žít tady. Člověk se už úplně bojí, jak to poslouchám, tak mě to vůbec ani nebaví to, tohle, jak tak strašně máme takhle trpět kvůli tomu, že sem příliv muslimů jde a my máme umřít, my máme být povražděni a oni si nás přebrat mají nám tady aj sudeťáci a ještě aj muslimy zebrat celou zem. Proč a za co jsme trestani, to bych chtěla vědět. Proč jsme trestani, že máme být pozabíjeni tou oligarchou a těma politikama a vládou. Jediný, kdo je tu SPD, jediná záchrana a fakticky to je úplně k pláči poslouchat tuhle smrt. Jako máte otázku? Hodné. Já bych chtěla slyšet váš názor, jestli opravdu máme odsud zdrhnout a vůbec tady existovat, když oni nás chcou vlastně ta vláda a všichni, co jsou z EU, ano, zabít. Dobrý, odpovíme na otázku. Děkujeme. Ano. Tak já bych to nebral tak zoufalé, možná, že jsme vás zbytečně vystrašili, protože si vybíráme takové ty opravdové události, které o kterých hlavní proud médií neinformuje. Máme tady spoustu hezkých věcí, máme tady hezký holky, máme tady dobré jídlo. Dneska máme dobrý italský víno, devšat, francouzský sýry. Takže není to tak úplně strašné, vydržet se to ještě dá. Nějakou dobu něco se někde musí zvrátit a změnit, protože, jak já jsem v jedné knižce napsal, jestli existuje nějaký tvůrce světa, tak nemůže ten svět předat tak netvořivému systému, jako je islám. A já tvrdím jednu věc, to proklení Irenku, je to všechno v rukách nás, voličů. Protože jenom zvolí si lidé, voliči, národ, toho, koho si zvolí. A jestli si zvolí špatně, no tak to pak z národu dopadne špatně. Když si zvolí dobře, tak to dopadne dobře. Je to přesně o tom, aby lidé, voliči, přemýšleli. A když si vemte jenom ve volbách 2017 bylo jenom něco přes 60%. To znamená, že 40% lidí, kteří nadávají, kudy chodím. To je ta nejsilnější politická strana. Tak. Nezájemci. Nezájemci. A nejdou volbám. No. Přesně tak. Ale tady jsem měl ještě jednu otázku na vás. Nedořekli jsme ji od pana Petra z Prahy. Co říkáte na zdravotní stav ty Angely Merkelové? Jak se už po druhé nebo po třetí to bylo vidět na videích, jak se klepe. No, tak je přepracovaná, tak už by měla jít do penze a nechat jiné lidi něco dělat. Já si myslím, že to není přepracování, to připadá jak Parkinson. No tak to já neměl. Já znám lidi s Parkinsonem. No tak já té medicíně tolik nerozumím, ale i ten Parkinson je z přepracování. Měla by už toho nechat. No už toho měla nechat dávno, už tam v roce 2015 neměla být. Ano. Takže to je odpověď panu Petrovi, vezmeme další otázku. Přeji pánové chladivý podvečer. Pane Kuras, vy žijete dlouho ve Velké Británii. Prosím, odpovězte mi. Před časem byla na internetu informace, nevím za pravdivá, že za posledních 30 let bylo znásilněno pakistánskými gengy až 1 milion žen, dívek a dětí. Je tam tato informace hoax? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. No, já jsem tu částku milion taky někde našel na internetu. Zdá se mě trochu přehnaná, ví se o každopádně o několika deseti tisících, ale to ještě není vůbec prozkoumáno. Zatím pochytali asi stovku nebo možná dvě stovky těch násilníků, kteří to už jako po 30 letech, někteří už tam nejsou. Ale těch 30 let to opravdu pokračovalo bez informací veřejnosti a ty informace byly potlačovány. Jestli to je 100 tisíc, 200 tisíc nebo milion, to už je vedlejší. Je to prostě strašné číslo. Je to strašné číslo, i kdyby to bylo jenom 10 tisíc. Mm-hmm. Ale víme, že třeba jenom když se přišlo na to první v městě Rotherham, tam to bylo asi 1500. Který se prokázali. Spousta se taky neprokázala, ano. Třeba taky to nechtěli ani o sobě říct. Že? Ano. Takže ty chlapi postupně pochytávají. Teďka tam byl jeden šílený případ. Soud rozhodl, že otec dítěte jedné z těchto dívek narozeného ze znásilnění,
který je ve vězení, má otcovské právo se s tím dítětem stýkat. To je něco tak absurdního. Tady to je jako nepředstavitelně absurdní rozhodnutí soudu. Ale tohle to rozhodnutí tam bylo, já jestli to bylo odvolání potom. Taky jsem to četl. No. Je to hrozně. Ale na těch číslech opravdu nejsou tak důležitý. By to bylo 1000, 10 000, 100 000, milion, se mě zdá opravdu trochu jako vyhozený z pantů. Tady mám dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kurasi. Otázka na hosta. Pane Kurasi, co vám vadí nad panu Okamurovi? Z první hodinky povídání mi připadá, že mu moc nefandíte. Děkuji za odpověď a přeji hezký večer. Zuzana z Pardubického kraje. Já proti němu nic nemám, my se neznáme. Setkali jsme se jednou velice krátce a pak jsme nějak se špatně domluvili na nějakém setkání a on mě nechal 20 minut čekat nebo co, tak jako on je velice zaneprázdněný. No, je velice zaneprázdněný. No, ale jak jsem říkal, tak se starým mazákem se takhle přece nejedná. Tak. Ale na druhou stranu jste tady pochválil Jiřího Kobzu. Jiřího Kobzu, já jsem ho dokonce volil, nejenom pochválil, já jsem ho volil. Do parlamentu. Do parlamentu, jako svého pražského poslance. Ale volil jsem Kobzu, ne, kdyby nebyl Kobzu, tak bych SPD možná asi nevolil. Nevím, koho bych volil tehdy. Ale já si myslím, že SPD má jediný vlastenecký a má šanci se dostat do parlamentu, ale zeptám se vás takhle ještě. Vy jste tady zmínil, já nevím, několik třeba 18 stran vlasteneckých, mezi kterými byla třeba i strana Alternativa pro Českou republiku paní no. Kláry Samkové. Já se musím přiznat, že paní Samková není můj šálek čaje, právě protože ona až příliš často mění své postoje a své kabáty. Nechci to rozumět. Ona nemění postoj, ten má pořád stejný, ale... Konečně, no. Podívejte se, jestliže člověk, právník, zastupuje při Arabii a schání jim pozemek v Brně, na kterém ví, že bude postavena mešita a schání to za co nejpříhodnější cenu za palmáre. Tohle to nevím, jestli je pravda. Tohle je ověřené. Tak to další věc, která je ověřená, tady v Ostravě si Červeňákovi, nebo Mostě, nebo nějaká rodina, nevím, jestli v Mostě, nebo v Ostravě, nevím přesně, si odjela do Anglie. Jo, to znám, prodala byt. Ten byt znám, no. A vrátili se po roce, tam nepřijeli Angličani, po roce se vrátili a vyžadovali na magistrátu přidělení bytu, který neoprávněně prodali. A paní Samková je zastupovala a věděla, že to udělali, to, co udělali. A ten byt jim opravdu, ta radnice, ten magistrát, než aby se takhle tahal po soudech, tak těm Červeňákům ten byt dal. A to podle mého názoru není taky správně. No podívejte, každý má právo na právní zastoupení a když někdo, spousta právníků zastupuje klienty s jejich činy nebo názory nesouhlasí, protože takový je systém. Každý musí být právní zastoupení, takže já nevím. Já vám to řeknu asi takhle, já teďka čtu. Každý právník si taky potřebuje vydělávat na živobytí. Já vím, on nedělá rozvodové soudy. Hlavně. Já teď čtu knížku od G.M. Gilberta na Norimberský deník. Je to psycholog, který psal o těch nacistických pohlavárech souzených na Norimberku. A představte si, že Göringovi odmítli tři němečtí právníci obhajovu, a byli to vrcholoví právníci, protože odmítli takového člověka obhajovat. Stalo se to ve více případech. Další věc, co mě ale nejvíce vadí, že nejdříve podporovala právě Jiřího Kobzu a já u toho byl, Svobodné rádio to natáčelo přímém přenosu, kde vystupovala paní Samková, ale potom ve volbách na SPD začala kydat hnůj s tím. Na Facebooku jsem na vlastní oči viděl, že tam paní Samková napsala, že koho ne, oligarchu Babiše, protože krade pro sebe, ČSSD, protože ukrádají stát, a Okamuru ne, protože tuneluje vlastní stranu. A tohleto, rozumný člověk, za prvé je to lež, a za druhý tohleto se nedělá, protože já nemám rád pomlouvačné kampaně. Ale to jsem odbočil, já se omlouvám. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer.
Dobrý večer, pánové, zdravím, posluchač Pavel Vanta. Měl bych jednu otázku panu Kurasovi. Já jsem sledoval takový videa, kde třeba v Manchesteru nebo v Lícu, jak se tam pořádají ty modlitby před každým zasedáním té rady, tak jsem se díval ještě do tváří těch ostatních lidí, těch rodilých rytů, tak mi přišlo tak zvláštní, že vůbec nikdo, nikomu to nepřišlo zvláštní, že prostě se tam modlí. Rozumíte, jo? Ano, ten záznam byl z Oldhamu, ne z Birminghamu, Oldham, kde opravdu ten starosta tam přivedl, ten nově zvolený muslimský starosta tam přivedl imáma a zahájili zasedání bohoslužbou a ten záběr bylo vidět, jak všichni ti ostatní Britové, jak mají hlavy skloněné, dívají se do země a nevědí, co na to říct. No, kdyby proti tomu protestovali, tak budou okamžitě obviněni z islamofobie a nenávisti a možná zbavení funkce. To souvisí trochu s tím teďka skupina muslimů v konzervativní straně, protože, jak víte, vítězí v tom Boris Johnson, tak předseda asociace muslimských konzervativců prohlásil, že absolutně Borise nepřijímá, že to je člověk, který nemá žádnou morálku, napadali ho, že když si udělal, není to tak dávno, asi před rokem si udělal srandu v jednom sloupku v Telegrafu, že ty zahalené muslimky vypadají jako poštovní schránky, za to ho napadli a chtěli ho malé vyloučit z konzervativní strany. Tak tato skupina, nebo předseda té skupiny muslimských konzervativců prohlásila, že bude-li zvolen, tak vystoupí z konzervativní strany. No, já nevím, jak to, jestli... Jak to, že nejsou stíháni pro nenávist? No, oni vůči nikomu nevyslovili nenávist. Oni jenom řekli, že teda nepřejí si takového... Tohle pokračuje. A pak přišel návrh od nich, aby se, když se vyšetřoval antisemitismus v liberistické straně, takže se musí vyšetřovat islamofobie v konzervativní straně. A já si nepamatuju, že by někdo z konzervativní strany, z politiků vyslovoval něco islamofobního, ale na to se asi přijde, že Boris Johnson třeba je... No a teďka bez jediného protestu všichni konzervativní poslanci s tím souhlasili. A Boris Johnson, to jsem četl dneska, nebo včera, si o tom povídal s Sančím Javidem, tím pakistánským islámským ministrem vnitra, který je jako zásadně fair pro prospěch Británie. A Boris Johnson, a ptali se ho na to v interview, a Boris Johnson řekl, já jsem mu řekl, že bychom měli prošetřit všechny projevy nenávisti, jakékoliv nenávisti, včetně antisemitismu. Jo? Čili už jenom v tomhle ducha přítomnosti je vidět, že ten Boris je v podstatě jediný v této chvíli jediný politik, který možná Británii z nějakého marasmu ještě může vytáhnout spolu s Farážem. Uvidíme. Tak. No a to tam nikoho nenapadlo, že třeba by tam mohli přijít křesťané, protestanti, židé a vyžádat si taky svůj čest 5 minut na modlitbu? Ono to je zakázáno. No a rozumíte, a muslimům je to povoleno? No, muslimům je to povoleno, protože kdyby se jim to zakázalo, tak je to islamofobie. Je to projev nenávisti. Ale křesťanofobie tam není. No ta už se nesmí. Teda křesťanofobie tam samozřejmě je, ale ta je povolená. Ta je povolená, tak. A pak ještě poslední otázku. Mně to přijde jako z George Orwella, protože jsem zaznamenal zprávu, že Británie je na špici z těch špiclovacích sledovacích zařízení. To už dávno, to o tom já jsem psal už asi před 15 lety. Ona prodává je do celého světa, je to skvělý. Takový ty všechny ty kamery a odposlouchávací zařízení, potom takový ty mušky, které poletujou. Třeba vám to vletí do bytu a zůstane se vám to sedět na stěně a předává zprávy o vás někam, na to jsou Britové majstři. Teď je asi možná předhonili Číňani s tím Huaweiem, ale Británie je na to teda jako mistr už další dobu.
A když to srovnáte, kolik procent těch obyvatel z Anglii, těch rodilých Britů, je proti ty islám, proti tomu islámu? To se nedá odhadnout. To se nedá odhadnout. Protože... Takže to nás říct, že třeba půlka, jako ty, kteří jsou za Brexit, tak ty, že třeba by byli proti? Ne nutně. Podívejte, třeba pro Brexit je třeba i ten Sajid Javid, jo, ten pakistánský muslimský ministr vnitra, ten je pro Brexit a jako docela důsledně. A já myslím, že to nějak, to jsou úplně dva oddělené. Podívejte, ta Británie má už zkušenost s tím Pakistánem a s muslimy už ze svého impéria. A začali tam přicházet hned po druhé světové válce, kdy bylo vymláceno, já nevím kolik, asi milion britských mužů a potřebovali práce, tak tam přicházeli jednak černoši z Karibských ostrovů a jednak Pakistánci. Tehdy byli takový umírnění, že ten islám nějak moc jim nedělal žádné problémy, chodili se pomodlit do mešity a jinak dávali pokoj. Až do aféry se Salmanem Rushdiem v roce 89, kdy najednou vyšla ten trest smrti od Ajatollaha Chomejního. Já nevím, jestli se na to pamatujete. To Salman Rushdie. Salman Rushdie byl indický muslim, který je výborný anglický spisovatel. No a oni na něho vyhlásili trest smrti. A tam podle zákonů měla britská vláda zakročit a říct, kdo vyzývá k vraždě, tak je to trestný čin a do vězení. A tam se všichni nějak polekali a podělali. Ale přitom ho do dneška britská vláda chrání. No tak on odešel do Ameriky potom. Tak, ale samozřejmě. A chránila ho britská vláda. On byl hodně levicový. Dokonce byl vysloveně proti Thatcherovský. A co bylo takový pěkně absurdní, že potom Thatcherová byla jediná, která se ho v podstatě zachránila, dala mu ochranku 24 hodin denně a když různí lidi namítali, jak může chránit takovýhle svého vlastního nepřítele, ona říká, že to britský občan, a kdybyste si spočítali, kolik on už zaplatil na daních, tak tu ochranku zaplatil několikanásobně. Děkuju moc krát za odpověď, mějte se, naschledanou. To už jsme probrali, mám další otázku. Dobrý večer všem. Hofer ze Svobodných podporuje 5G a CO2 Schwinder. Jak to jde dohromady s vlastenectvím a s prémií i v Anglii? Děkuji za odpověď Anna a Josef z Rakouska. Takže Hofer ze Svobodných podporuje 5G. No. A ten Schwinder CO2, to jsou ty povolenky na ty emise, ale o tom já osobně vím jenom, že se to děje v celém světě, se prodávají a je to svinstvo, který jde proti tomu ozdravění světového klimatu, protože jestliže jedna fabrika to překračuje a druhá nepřekračuje, tak jim prodá ty povolenky a je to všechno v pořádku, je to svinstvo, jedná se jenom o prachy, o nic jiného. Ale že podporují 5G, to taky nevím. Víte o tom, co to nevím, tohle to vůbec nevím. To nevím. 5G, nevím. Takže, paní Ano, pane Josefe z Rakouska, je mi líto. Každopádně, jestli pan Hofer podporuje ten Schwinder s tím CO2, tak to není dobré. To by nemělo být, ale říkám, já o tom nevím víc. Já jsem mezi tím vymyslel jednoduchý boj proti CO2. CO2 se potřebuje stromy, sázet stromy, samozřejmě. Přestat kácet stromy, přestat dláždit kde jaký část půdy a nasázet co nejvíc stromu a ty to budou chlemtat. Ano, to je přesně po práci, no, jak se oni říkají. A všude se kácí lesy dneska, pralesy tam. Ano, v Jižní Americe. Ano. No. A v Indonésii, na Borneu, no, tam se to kácí strašně. Ano, tam strašně na Borneu. No. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady František z Moravy. Pane Kapale, já už jsem jednou hovořil v pořadu na Svobodném rádiu, že tady u nás v Beskydech jedna holandská firma se snaží skupovat pozemky. Proč, to si můžeme domyslet.
dneska jsem se setkal se synem, kterému jsem před 7 lety přidal pozemek a už ho bombardují taky. No a dobře nakročeno má i malá vesnička Střediskova Lukavec u Hořic pod Krkonoší, kam má na pozvání přijet Dominik Ferry a poklepat na základní kamen budoucích rodinných domů arabské komunity. No a v této souvislosti bych se chtěl pana Kurace zeptat, proč to tak je? Je ta Evropa, ty jejich evropské banky natolik zadlužené podniky, že nás zaprodávají těm muslimům? Děkuji vám za odpověď. Já si vás poslechnu na rádiu. Nasledanou. Já jsem nerozuměl tomu, jestli, že nás banky zaprodávají muslimům. To jako to nevím přesně, co se tím... Jestli jsou tak zadlužený, že potřebují peníze, že prodávají muslimům pozemky. Je otázka, komu ty pozemky patří. No tak tady se mluvilo o Holanďanech hlavně, ne? Že Holanďani, ale v tom Lukavci, že to mají klepat základním kámen už stavbu. No, vidíte se, jestli jsou to muslimové, kteří jsou občany Evropské unie, no tak mají právo na pozemek kdekoliv v Evropské unii. To jako s tím se nic nenadělá. Jestli jim k tomu pomáhají banky, no to já nevím, oni asi ty peníze na to mají. Holanďani, no ty se rozlízají tam, kde je trochu lesa a kopců, protože žádné nemají, tak jako my rádi jezdíme k moři, že? Dneska si můžete třeba na Sicílii, když si chcete koupit za 1 euro domek, který vás bude stát třeba, já nevím, 10-20 tisíc euro opravit, ale máte tam právo si tam koupit kousek u moře. To je jako kdyby si najednou Sicíliáni začali stěhovat, že se nám sem moc Čechů. Tak to se nedá. S tím se, jestli jsou to občané Evropské unie, tak se s tím nedá nic dělat. Ale jak víme, Londýn a Paříž a třeba takové i pobřeží, jako je Marbella ve Španělsku, no tak bohatí šejkové si tam kupují majetky a stavějí, nebo kupují si tam vily a v Londýně toho nakoupili hodně. Já si vzpomínám jednu dobu takový vtipálek nějaký, když se píšou dopisy čtenářů v Daily Telegraphu, tak říkala, prodejme jim všecko a pak to znárodníme. Jinak tam je ještě problém, komu ty pozemky patří. Jestli patří státu, tak ten stát nemůže ze zákona podle Lisabonské smlouvy a evropských norm dělat nic. Pokud ty pozemky patří soukromému vlastníkovi, ten si s nimi pak může dělat, co chce. Ten si může dělat, co chce, ale ten nemusí těm muslimům nebo těm cizincům ty pozemky prodat. Co si budeme povídat? No, ale může jim je prodat, nikdo mu v tom nemůže zabránit. Může jim to prodat a nemusí. No. A je to jenom na rozhodnutí. Pokud je to stát, který se rozhodne, že ten státní majetek, pozemek je v prodeji, tak ten to musí prodat ze zákona tomu, kdo nabídne nejvíc. Bez ohledu na to, jestli je to muslima, nebo jestli je to tady nějaký zlukafr. Ale co se týče soukromých pozemků, nikdo nenutí soukromého vlastníka muslimů prodávat svůj vlastní pozemek. To je jejich úkol. A komukoliv, nikomu nemusí. Přesně tak. Tak zdravím o další, zdravím o pány. Paní Samková se hodně hnusně vyjadřovala o nás bílých, když hájila cikány, že se k ním špatně chováme a tak dále, píše Olga Králová z Dobronínu. No, to bylo před nějakými 30 lety tohle. Nebylo to je míň o něco. No, tak možná 20. No, ano. No, tak já bych nevytahoval něco, co někdo řekl před 20 lety, protože lidé se mění, jak se dozvídají nové věci, tak se jim mění i pohled na svět. Ale asi to tak tehdy vnímala, že měla nějaké klienty, kterým se nějak ubližovalo, tak se jich snažilo zastat. Já tu informaci já nemám, takže já na to nemůžu komentovat. Tak je naprosto jasné, že staré české přísloví říká, že ještě se nenarodil člověk ten, který by se zavděčil lidem všem. To taky, no. A to je jedna věc. Druhá věc je, ani tady u nás ve Svobodném rádiu nemusíme mít stejné názory jako naši hosté, což neznamená, že bychom byli vepři, ale zkrátka každý máme na určité věci jiný názor. No a ty názory závisí na tom, jaké máme informace. A ty informace, jak víme, jsou dneska těžko zhanitelné, anebo jich je tolik, že nevíme, která je pravdivá, která ne. Takže vytvářet si
vytvářet si názor na každou jednotlivou věc není úplně jednoduché a člověk musí mít nějaký takový morální kompas, kterým by se ten jeho názor řídil, ale musí být ochotný ho změnit, když se dozví něco, co nevěděl. Přesně tak, když se dozvím, a to je právě rozdíl mezi rozumnými lidmi a dogmatiky, kteří jsou mnohdy na obou stranách barikády, kteří se vůbec nedokážou pochopit sílu a jednotlivého argumentu. A takže já si myslím, že tohle je úplně jasné. Já říkám, mám jiný názor, mám jinou zkušenost a to jsem si myslel ještě v roce 2016, když podporovala paní Samková přímo Jirku Kobzu v senátní kampani, tak říkám, máme to v archivu, je to nahrané, natočené, ten pořad jsme dělali přímý přenos. A potom jsem byl opravdu velmi zklamán, když se tak nechutně vyjádřila o SPD a o Tomiovi Okamurovi. Takže, ale říkám, to je každého názor. Pane Kurasi, máme 21 hodin. Já vám moc krát děkuju za knížku v první řadě. Děkuju. A za druhé, je to o sexu, co si rád přečtu. No, je to o tom, jak ten sex končí. Jak je končí? To o tom, o těch genderismech a feminismech. A... Jasný, jo. Přečtu. A zeptám se, kdybych ji chtěl přečíst posluchačům, bez toho, aby se to dávalo do archivu. No jasně. To znamená, jako jsem to udělal třeba s panem Hamplem. No, samozřejmě. Díky. No. Půjdu. Dobrý. Takže já vám děkuji, že jste se nás udělal čas. Děkuji. Vy teďka, až se příští vrátíte z Anglie, tak já se zase ozvu a udělám si zase nějaký takový... Tak já tady jsem každý měsíc, já to střídám, takže... Takže se potom ještě domluvíme během prázdnin, že bychom se setkali a udělali si takový nepříjemné popovídání. Děkuju. Mějte se moc hezky, já ještě jednou děkuju. A vy, vážení přátelé, my si pustíme teď nějakou písničku, já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a věřím, že se vám budou pořady slíbit. Takže ode mě už je to všechno. Dobrou noc. Dobrou noc. Od pana Kurase taky. Takže si pustíme svatební průvod, když jsme hovořili o tom sexu, o těch koncích.